Ahoj děti, na straně 42 budeme pokračovat čtvrtým cvičením. Zadání krátké, jednoduché, počítej. Prohlížím si příklady, ano, podobné typy jsme již počítali několikrát, takže prosím, přerušte video, vypočítejte samostatně a doufám, že si vzpomenete, kde a jak si můžete pomoci. Výborně, děkuji. Jdeme počítat všechno společně ještě jednou. 51 minus 4. Pomohli jste si 11 minus 4, nebo jste to nepotřebovali? Rovná se 47. 48 plus 6. Co vám pomohlo? 8 plus 6. Aha, a výsledek? 54. 39 plus 3 pomoc přišla od příkladu 9 plus 3, výsledek 42. Tak a tady. Ke kterému číslu přičtu pětku, abych dostal výsledek, čili součet 51. Mohli jste si pomoci odzadu, ale pozor odčítáním. Takže 51 minus 5, no a hledaný Hledané číslo, hledaný sčítanec je 46. Ano, 46 plus 5 rovná se 51. Další. Od kterého čísla odečtu devítku, abych dostal výsledek 45? Čili je to odčítání, takže výsledek nazýváme rozdíl. Opět si můžeme pomoci odzadu, ale tentokrát sčítáním 45 plus. 9 rovná se, co jste tam doplnili? 54. Jdeme dál. Od kterého čísla odečtu trojku, abych dostal výsledek 38. Takže podobně od zadu, ale přičteme plus 3, 38 plus 3 a doplnili jste 41. Tak tady mohl být problém. 48 minus kolik rovná se 39. Ano, pomoc mohla přijít 48, odčítání si tady pomáhá samo minus 39. A to je teda hodně náročné. Takže pozor, mohli jsme to vzít pomaličku, odčítat přes desítku, ta desítka byla 40. Byla 40. Takže 48 na 40, se dostanu minus 8 a ze 40 na 39 minus 1. Takže když to odečtu na jednou, tak odečtu 9. 48 minus 9 rovná se 39. Tak podobně 34 a kolik chybí do 41? Mohli jste si pomoci velice náročným příkladem odzadu 41 minus 34. To je hodně náročné ale šlo to přes desítku. 34 do 40 přidám 6 a potom ještě jednu, takže na jednou přičtu 7. 34 plus 7 rovná se 41. Tak a 49 a kolik chybí do 55, takže zrovna přes desítku do 51 do 55. Ještě 5, takže jste přidali 6. 49 plus 6 rovná se 55. Tak a teďka poslední. Tady jste nejdříve museli počítat. 40 minus 3 rovná se 37. A kolik chybí do 44? Plus 3 plus 4. Ano, plus 7. Tak, ještě to tam nacvaknout. Výborně. Jdeme dál. 30 plus 6 rovná se 36 a kolik chybí do 41 plus 4 plus 1 na jednou přidáme plus 5 a 54 minus kolik je 45 bez 4, bez 5 a na jednou odečtu minus 9. Tak, kontrola, budeme svítit všude zeleně. Ano, i vy máte všechno správně a dokázali jste si nějak pomoct, když jste nevěděli hned, no, tak to je skvělé.